I feel like I'm gonna drop real soon. My mind's just hurting, I'm over the moon. Pulse is sagging out, I'm losing the pace. It's the way you feel, not now the way you taste. Pojďte sem. A napiš to tam. Tak. Na Tři krále platí jediný heslo. Kurva, musíš běžet. A ti? Odčasí na pře. Mami, prosím tě, co to děláš? Hrníčky, hrníčky, ukažte budoucnost. To nechci přepálit! Takový prima chlap a takovýho má syna. Všichni víme, že to je debil. To jsou nejlepší tři krále, co jsem zažil. Neuvěřitelný! Můžu ještě jeden? Tady na horách se prostě člověk musí naučit to, že život je tvrdý. Víš, co se stalo Renati, když byla s Peďákem v jeseníkách? Otěhotněla. Tohle nejsou žádný blbý jeseníky. Tohle je poctivý krkonoský kus. Uhlí je smrt. To nevíte, že se na Tři krále nemá věštit? Vychází to. Dneska poteče krv. Běžkař potřebuje mít nohy. Jak to, že si teď poušíš fotky na jejich padesátek? Já prostě vyháním mráz z jejich duše. Šukáš, Kogoš? To nedělám. Já tě tam nenechám takhle samotinky u bezprizorního. Jsi pro tebe, Juro! My jsme všichni veselí. A co on to vlastně dělá? Proflusávám mlhu. Tak co? Ještě nevím. Bílá stopa, rovná, hladká, krásná. Dneska bude moje duše šťastná. Padesátka v pohádkovém kraji. Nemusím být první kamarádi. Vy se tomu smějete? To je takový horský humor. Po staletí žili lidé a strašidla v oddělených světech. Až jeden hotel... Co je to za jídlo? Zakusuje se do nás. Protože to jsou zákusky. Všechno změnil. Pardon. Raketu Fíš, ať dáte míčku horní rotaci. Rod Drákulů má pokračovatele. Víš jistě, že je to upír, koukni na ty vlasy, možná je to člověk. To je vyloučeno. Díky, že nám během dovolené pohlídáš, Denise. Pamatuješ si, jak se dělá videohovor? Ano, ano, telefon, spousta knoflíků a utrpení. Tak panstvo, musíme z kluka vychovat pořádné strašidlo. Klovíku, už tu není místo, je mi líto. Ty jsi děsná vtěrka. Na podzim. Frank ti předvede, jak straší lidi. Frankenstein, to je pecka. Vyfotíte se s námi? Ale jo, klidně, jedno selfiečko. To snad ne. Zjistěte, co obnáší... Blobíku, jsi tam venku v pohodě! On to zvládne. Je to Blobík. Být strašidlem. Víš, kdo by si s tím klukem poradil? Vlad. Nezabíjejte mě! Mluvící toaletní papír. No, to jsem ještě neviděl. Tak co, dáme se do toho? Ne. Tati, kde jste?
Jsme před hotelem a děláme grilovačku. To nevypadá jako u hotelu. Okamžitě se vracíme. Kriste, Johnny! Musíme se vrátit. Judy! Hotel Transylvánie 2. Promiň, Blobíku, opravdu jsme ti chtěli zavolat dřív. Slavo. Dobře, pánové, plán B. Ples mi na záda. S radostí. Jedem! Děláš si legraci? Rozumíš, já se k ženským chovám? Jako prase. Jako prase. Ojo, holky moje. Krize tvýho manželství spočívá v tom, že si myslíš, že se ti rozbila manželka. Já mám ženu jenom jako želičku, ledničku, myčku. Slušných 7? 6. Konvičku, povku. Nech mě spát! Dobrou jedničku, dobrou. Já ženský sloužit nebudu. Nesnáš! Nesnáš to! Ole! Čela! Jan Prušina, hodinový manžel. Já jsem vaše první? Honza. Prušina. Neznámý muž vás chce pozvat do kavárny a vy nevíte, jo? Představte si nějakýho. Dobrý den. Už na vás čekám. Můžu vám je tady na chviličku nechat? Víte, já po vás budu chtít takový netradiční výkon. Na netradičné výkony jsem zvyknutý. Ani pořádně nevím, jak se to dělá. No já si myslím, že to se dělá pořád stejně, ne? Je to sval. Jemu je to jedno, on si vzpomene. To, co teď odešlo, bylo z hygieny. To bylo z hygieny, ty vole, co jich dává 6, to je 2 max. Co to je ty vaše 5 a 7? Není to žádný hazard, že? Jinak vás musím vyhodit. Jaký hazard? Ne, to je normální měřitelná veličina, jako hmotnost nebo tlak. Tak přesně tohle bych potřebovala upravit. Tu je tvoja žena. Já ty vím. Tak by si je to mali zpovedet. Měl by si to říct. Musíš. Co bys řekl? Já bych si to hodil. Opuštěná žena potřebuje hodinového manžela. To je vynikající nápad. Boha, však já nic nevím. Na mě se můžeš spolehnout. Prosím! Skvělý plán. Jdu s těma plánama do prdele, fakt. Fajn. Čau. Nazdar. Ty vole, co děláš, vole? Děláš prdel, vole? To je tvoje kolo, jo? Kokote, vole? Nějaký dětský, vole, ne? Vůbec, co to je za nulu, ty vole? Přijď si pro bratra, jo? Co se asi děje? To se dá těžko popsat. Fetka posraná. Máš koule? Nechci se s tebou bavit. Potřebuju parťáka, že tady je to samý pičus. Bráši, můžeš jsem teď momentálně u Levišach. Já ti nic nedám. Když se dáš, ty vole, tak budu muset jít a vybírat nějakou chatku. To když tam někdo bude, vole, jaký dědek. Toho budu muset praštit, vole. To chceš? To je tak pěkný, když se občas lidi sejdou kolem stolu. No hovno. Víš co, jsem pořešil nějaký plechy. Pět, mama. Ale je to tvůj brácha, je to tvůj pruser, vole. Já najdi mi ho tady. Ani náhodou. Je mnohem víc, země zdolená.
Důležitý je mít plán. Mít plán! Má tempo, má tohle z toho? Má to tempo, má? Co? And in time, this one reminds the other of a past, a life lived much too fast to hold on to. How am I losing you? A broken house, another dry month waiting for the rain. And I had been resisting this decay. I thought you'd do the same. But this is all I ever was, and this is all you came across those years ago. Now you've gone too far. Don't tell me that I changed, because that's not the truth. And now I'm losing you. Fragile sound, the world outside just watches as we crawl. Crawl towards a life of fragile lines and wasted time. And so I cry as I hold you for the last time in this life. This life I tried so hard to give to you. What would you have me do? But this is all I. The bed.